Yeah.
fucking back! Tak to byla zakázaný úder, uvidíme, jestli to bude moc pokračovat dál. Napomínám,
μας. Είστε το πρώτο που έγινε και δεν έχουνε σπατό. Το πάτε, δεν έχουνε το πέτσι αισιά. Δεν βάστε στάνει που Μάρτι, πόι δάω, υπάχα, ει δάω! Давай!
lepší. Ale měl jsem si dát za ráda, jo, z vrchu, kurva. Ani tě máš. Vlastní páčku, kurva, jen do. Vypni ho ze zadní hned. Martý, tvoje přední, zadní! Pojď! Martý, pojď! Pojď! Ostravo, kao! Mafie!
Marti. Nechoď na zem, vole, a jdu z ruku, vole. Jsi lepší, uděláš. Jsi lepší. Už to nevím, ale už to tam je. Musíš. Pojď, Marti. Musíš, Marti, pojď. Marti, všechno nebo nic. Pojď. Musíš, že to nic. Všechno nebo nic. Ty vole, jsi mluvě kámo. Tam on bude dělat, víš co, si myslíš, že ty mu to dá zadarmo. Víš, on už se chudaček nespamatuje, že? Počkej. Marti, pojď, musíš ho zničit. Thank you.